Vítejte u třetího dílu drogové série o extázi, v kterém vás provedu způsobem užívání a dávkováním této drogy. Stejně jako dříve se můžete podívat na akademickou literaturu, kterou jsem použil k tvorbě tohoto videa v popisku pod videem. No a nyní už nebudeme dále ztrácet čas a rovnou se vrhneme na způsoby užití. Takže zcela nejpopulárnější způsob užití extáze je prostřednictvím orální administrace. A to kvůli tomu, že se extáze nejčastěji prodává v tabletové podobě. V případě krystalické či mikrokrystalické verze MDMA je orální užití znovu nejpopulárnější metodou administrace, jelikož šňupání této látky je dle uživatelů vcelku dost bolestivé. A navíc při nadměrné konzumaci hrozí i poškození nosních sliznic. Ostatně, jak naznačují data z výzkumu na nejpreferovanější způsob užití extáze uživateli, není intranasální aplikace moc populární, jelikož ji holduje pouze 10% uživatelů, zatímco zbytek preferuje různé orální způsoby užití, včetně pozření kapsle obsahující krystalickou MDMA. Někteří pak preferují užití tzv. Bomby, což je způsob užití, při kterém uživatel zabalí krystalickou MDMA do cigaretového papírku a následně ji do sebe hodí a zapije vodou. No a pokud si libujete v značně nahořklé a chemické pachuti, tak se nabízí orální aplikace, při které si dáte na jazyk práškovou či krystalickou MDMA a následně ji zapijete vodou. Na druhou stranu, pokud vás chemická pachuť moc nerajcuje, tak si můžete dát MDMA smoothies. Tedy jinak řečeno, máte zde možnost smíchat práškovou či krystalickou verzi extošky s ochuceným nápojem, který následně vypijete. V každém případě se zde jedná o nejméně preferovanou metodu užití, což je nejspíš způsobeno tím, že většina uživatelů konzumuje tabletky, u kterých se tato možnost administrace také nabízí, ale v zásadě postrádá smysl, jelikož si jednoduše stačí dát tabletku do úst a zapít ji vodou. A tak či onak vstřebatelnost v případě obou dvou způsobů užití atakuje hranici 90%. Nicméně zde musím doplnit, že se jedná o moji osobní spekulaci, jelikož neexistují důvěrná data na orální a intranasální vstřebatelnost extáze u lidí. Navíc ta spodní hranice u orálního užití se vztahuje na krysy a nikoli na lidi. Nicméně vzhledem k tomu, že orální a intranasální administrace amfetaminu u lidí dosahuje 90% vstřebatelnosti, tak usuzují, že velice podobnou vstřebatelností oplývá i extoška, jelikož z chemického hlediska spadá mezi substituty amfetaminu. Když se nyní přesuneme k dalším způsobům užití, tak je teoreticky možné užít krystalickou extošku prostřednictvím inhalace či nitrožilní aplikace. Zde však ale těžce pochybuji o tom, že by tyto dvě metody užití někdo preferoval, jelikož vedou k extrémně krátkému stavu a rapidnímu rozvoji tolerance. A jako bonus zde navíc hrozí značné riziko předávkování a také se zde můžete těšit na potenciální poškození cévní soustavy a plic. I tak si ale dovedu představit, že někteří těžcí uživatelé se značnou tolerancí těmto způsobům užití holdují, jelikož při orální nebo intranasální aplikaci nejspíš ucítí velký kulový. V každém případě vedou tyto dvě metody užití zcela jistě k extrémně vysoké míře vstřebatelnosti, která se nejspíš pohybuje na hranici 90 až 100%. OK, a závěrem tu máme dvě nejextravagantnější metody užití, a sice rektální a vaginální metody, při kterých si do těchto oblastí vložíte buď tabletku, prášek či krystaly. A světe div se, oni skutečně existují reporty uživatelů, kteří takto extošku užili. Bohužel v mnoha případech se jedná o reporty postmortem, tedy o lékařské úmrtní zprávy. No a ti, co měli větší štěstí a neskončili v márnici, tak pak dost často reportovali značné pálení, podráždění sliznic či krvácení a také značně silný stav intoxikace, který byl místy až nepříjemný. Z toho tedy zcela logicky vyplývá, že se u těchto dvou metod administrace velice špatně odhaduje dávkování, a to v důsledku vysoké míry vstřebatelnosti, která s vysokou pravděpodobností atakuje hranici 90%, což vzhledem k ploše sliznic v těchto oblastech lidského těla dává v celku smysl. Takže podtrženo a sečteno, asi bych se na tyto metody užití vykašlal, protože v lepším případě vám z těchto otvorů poteče červený vodopád a jako bonus budete světí jako dogy. Tímto jsme se dostali k dávkování, které se jako již obvykle vztahuje na lidi bez tolerance, no a konkrétně v tomto případě budu diskutovat o jednorázovém orálním dávkování relativně čisté práškové či krystalické MDMA. Takže dle výzkumných poznatků ze studií provedených na lidech je optimální dávka MDMA 1,5 mg na kilogram tělesné hmotnosti. To tedy znamená, že 90 kg vážící osoba by si měla dát 135 mg extáze pro dosažení optimální psychotropní odezvy. Samozřejmě zde musíte brát v potaz míru individuální tolerance a aktivitu enzymů. Takže pro nováčky bude 1,5 mg na kilogram tělesné hmotnosti možná trochu moc. Přesto se však jedná o klinicky bezpečnou dávku, alespoň u zdravých lidí se standardní aktivitou enzymů. V každém případě, pokud se bavíme o orientačním dávkování extošky, tak 30 mg je naprosté minimum pro dosažení psychotropních účinků. U citlivějších či lehčích lidí postačí nižší dávka v rozmezí 30 až 75 mg a standardní dávka pro většinu lidí se pohybuje v rozmezí 75 až 125 mg. Vysoká
Vysoká dávka má pak rozmezí 125 až 150 mg a silná dávka začíná přibližně na hladině 150 mg a pokračuje až do množství 200 mg. No a v skutku excesivní dávka začíná na 200 mg a pokračuje v podstatě až do LD50, která u lidí není přesně známa. Nicméně dle statistické predikce na základě toxikologických dat ze zvířecích studií by se u lidí měla pohybovat na hranici 29,4 mg na kilogram tělesné hmotnosti. Takže to by tedy bylo vše k dnešnímu tématu a v příštím videu rozeberu psychofyziologické a audiovizuální účinky extáze.